Dobrý den, za celou naši redakci vás vítám u Bystřického reportu. Všechny základní a střední školy v České republice se pomalu připravují na možný návrat svých žáků a studentů zpátky do lavic. Jak tuto situaci vidí ředitelé místních škol, jsme se vydali zjistit s naší kamerou. Zatímco hlavní budova české školy doslova zeje prázdnotou, ve staré školní budově jsou alespoň ve třech třídách prvňáci a druháci. Za několik týdnů by se k ním měli připojit i starší spolužáci. V současné době ve škole je první a druhý ročník, což je samozřejmě perfektní, ale to je málo. Myslím si, že by ve škole měl být celý první stupeň, to znamená třetí, čtvrtá, pátá třída a samozřejmě deváťáci, kteří se připravují na přijímací zkoušky. Aktuálně hlavním tématem u návratu žáků zpátky do školních lavic je jejich testování, protože to je podmínkou účasti na výuce. My samozřejmě čekáme na rozhodnutí zhora, protože není v našich silách toto ovlivnit sami, protože nemáme ani možnost vybírat si testy, jaké by se používaly. Nemáme ani možnost se domluvit dneska s rodiči, co. Pokud se budou testovat ve škole, nevím. Myslím si, že se naši moci páni nahoře mohli trošku inspirovat v Rakousku, už to možná mohlo dřív být připraveno a v těch školách nachystáno tedy k testování a k tomu, aby děti mohly do školy. Navíc my máme od 1. března týden jarních prázdnin, to znamená, že se stejně děti, pokud nějaké do školy nastoupí, do školy dostanou až 8. března v pondělí. A téměř totožná situace je i na polské základní škole. Zatímco jedna budova je plná prázdných tříd, ve druhé se učí alespoň nejnižší dva ročníky. U nás učeníci do školy je první a druhá klasa, to znamená razem tři klasy, každá je na jednom piętrze, więc nespotykají se razem. Pracují też tři světlice školné, to znamená, že dla každé klasy je jedna světlica. Tutaj jsou obostrenia jasno podané. Momentálně je rozhodnuto o školním antigenním testování. Půjde o neinvazivní antigenní test výtěrem z přední části nosu. Dla nás je nejvážnější to, že by děti vrátily do školy, poněvadž situace, myslím si, že je už kritická i dużo dětí je brakuje jim motivací do nauky zdalnej, brakuje jim kolegů, brakuje jim interakcí pomiędzy učňami, pomiędzy učněm i nauczycielem. Więc mám naděje, že jakékoliv testy będą, albo cokoliv będziemy museli zrobić, to zrobimy. Na pewno do tego, żeby dzieciom ulżyć. To, zda se druhý týden v březnu opravdu vrátí bystřičtí žáci do škol, nakonec ukáže aktuální epidemický vývoj, který je momentálně příznivější v naší části republiky, zatímco druhá strana Česka bojuje s britskou mutací. Členové souboru Ostravského divadla Petra Bezruče se rozhodli, že se v této době, kdy jejich domovské jeviště i hlediště zejí prázdnotou, vydají za seniory s projektem Stará láska nerezaví. Tento unikátní projekt divadla Petra Bezruče Stará láska nerezaví využívá prvky sociálně dokumentárního dramatu skrze autentické výpovědi reálných lidí. V současnosti nemůžeme hrát pro diváky, a protože součástí našeho povolání je vyprávět příběhy lidem, vyprávět na jevišti, a my, jelikož lidi nemůžou do hlediště, tak jsme se rozhodli vyprávět příběhy jiné, vyprávět příběhy nové, neznámé, autentické a dát prostor lidem, které není v dnešní době tolik vidět a slyšet, aby vyprávěli našim divákům své příběhy. Během několika málo týdnů členové souboru divadla Petra Bezruče zvládli přeměnit nápad až k samotné realizaci. Z celého Moravskoslezského kraje si vybrali několik zařízení pro seniory a mezi ně patří i Bystřický dům s pečovatelskou službou. Já si přiznám, že my tady máme spřízenou vazbu, protože naše tajemnice, respektive produkční celého tohoto projektu, je rodině spřízněná s ředitelkou právě domova s pečovatelskou službou senior v Bystřici a pochází navíc z Českého Těšína, proto jsme se navázali tady na ten region. S tím, že především teď jezdíme sem, ale chceme vlastně to rozšířit pak i dále po celém Moravskoslezském kraji. Já musím říct, že jsem celým tím projektem opravdu nadšená. Víte dobře, že se opravdu nebráním nějakým projektovým činnostem, těm aktivitám ve prospěch našich klientů, ale tento projekt je úplně jiný, protože přináší takovou reminiscenční terapii a zvláště teďka v covidové době je pro ty klienty takovým zastavením, zaspomínáním si. Ti lidé, kteří přijeli z divadla, na ně mají čas, povídají se s nimi, zajímají se o ně a to je velmi důležité.
Za každým člověkem stojí zajímavý příběh, protože za několik desítek let života prožije každý různé zážitky, ať už ty pozitivní, anebo negativní. Naši seniori nebyli zpočátku nějak moc nadšení, ale já jsem je seznámila se vším dopodrobna. Vlastně jsem vybrala jenom pár lidí, kteří by se měli zúčastnit, protože divadlo mělo napřed požadavek 2 a potom se to stupňovalo, takže vždycky, když měl přijít někdo na řadu, tak jsem za ním šla aspoň den dopředu. To víte, že se trošičku bránili, ale bylo to super, protože potom ta jejich zpětná vazba, když se už to celé uskutečnilo, byla výborná. Vybírala jsem takové lidi, o kterých jsem věděla, že mají za sebou takový nějaký zvláštní životní příběh. To víte, že o všech nevím všechno, ale takové, kteří jsou komunikativní, kteří jsou schopní a ochotní se hlavně podělit o ten svůj životní příběh. My nemáme žádný pevný klíč, že bychom předem vlastně získávali si nějaké informace, protože máme za to, že každý má nějaký zajímavý životní příběh. A opravdu i ti lidé, kteří, když nám předem třeba řeknou, my vám nemáme co říct, my žijeme úplně obyčejný, my jsme žili úplně nebo žijeme úplně obyčejný život, tak často zjistíte, že tomu tak není vlastně téměř vždy. Tomu tak není. Herci tráví s respondenty vždy 2 dny. První se především seznamují a nechávají je vyprávět. Druhý pak přijdou na řadu konkrétní otázky a doplňující dotazy. Je to tak, že člověk si musí získat důvěru těch lidí, aby se mu s něčím svěřili. Proto to nejde dělat na jedno setkání. Vždycky to první setkání má třeba 3 až 4 hodiny, ale je to o tom, v podstatě za tu dobu se spolu seznámíme. A je to o tom opakovaně přijít, vlastně doptávat se na ty věci, bavit se možná dopodrobna, do hloubky. My jsme teď začali taky dělat to, že třeba se domluvíme a ty seniory vyvezeme na místo, odkud pochází, na místo, kde pracovali, kde žili, kde se zamilovali. A vlastně s nimi trochu jako vzpomínáme. Během společného povídání je vše zaznamenáno a je jen na tvůrcích, aby našli v celoživotním příběhu vyprávějících pro diváky to nejzajímavější. Člověk se totiž musí soustředit na to, aby zadrápl, když to řeknu, ten příběh. Že samozřejmě, jak říkáte, někdy to vyprávění je velmi obšírné a v té první fázi je dobré vlastně ty lidi taky nechat a pak se zaměřit na to, kde člověk, řeknu, cítí potenciál příběhu, který je zajímavý jednak pro diváka, nebo který může mít, protože přemýšlíme tak dopředu, může mít zajímavý třeba dramatický potenciál potom pro nějaké jako jevištní rozepsání do dialogu a tak dále. Byli jsme mezi prvními vykoupeni v těch loukách. No, dětství tam bylo nádherné. S jedním kameramanem, jeho 2 fotoaparáty, dronem a světlem natáčejí hodiny příběhů, které pak sami zpracovávají. My samozřejmě jsme divadlo, tak nejsme úplně na to koncipovaní a v podstatě ty věci, které teď děláme, tady se učíme za pochodu. My tady máme vlastně jako profesionála, máme Petra Hrubeše, který je náš dvorní fotograf a teď už i dvorní kameramán a vlastně ten střih dělám já, ale opravdu jsem se to učil někdy na jaře, když už jsme dělali nějaké věci tak jako od píky, tak samozřejmě pro mě jsou to teď hodiny a hodiny nad tím, ale především je to ten materiál znovu projít. My máme spoustu taky doprovodného fotomateriálu, protože fotíme například i stará alba, staré fotografie těch lidí, takže člověk se to musí hned po tom natáčení utřídit, aby to nezapomněl, co vlastně k čemu přísluší. A jako ten jeden, když to, já tomu teď říkám jeden medailonek, jako mi minimálně 3 celé dny vlastně jako takhle tady té intenzivní práce zabere. Senioři se tak stali hlavními hrdiny nejen svého života, ale dost možná i toho divadelního. O svých zážitcích se před cizími lidmi nebáli mluvit. Musím říct, že velice vstřícní a otevření, že vlastně i co nám zpětně přináší radost, tak ta radost toho samotného setkání, protože člověk jako vidí, že přineslo vlastně aspoň na chvilku jako pozornost na ty lidi, vlastně radost toho, že se o ně někdo zajímá, že někdo chce poslouchat a vlastně i kdybychom my neměli tady natáčet nic dalšího dělat, tak už jenom z těch samotných setkávání má člověk radost, že mají smysl. Záměrem projektu Stará láska nerezaví je nejen zpříjemnit seniorům aktuální náročnou covidovou dobu, ale udělat ze zážitků a příběhu lidí divadelní představení. My vlastně v té první fázi chceme teď vlastně pravidelně každý týden vypouštět, na tomu říkám určitě jako střípky, určitě krátké medailonky, krátké ucelené příběhy v té videoformě, ale v určitém horizontu, který nevíme, kdy otevřou divadla, tak by měl přijít
tomu říkám takový dokumentárně sociální večer, kde vlastně jako formou jednak dokumentu, jednak divadla bychom chtěli tady ty příběhy jako ucelit do jakési jako jednotné koncepce, pozvat taky ty samotné respondenty, seniory, kteří by přijeli, a vlastně mělo by se to završit takovou jako dokumentární inscenací, která by měla reflektovat vlastně nejenom ta setkávání, ale celou tady tu vlastně zvláštní jako dobu, a doufejme, že už to budeme moc reflektovat nějakým způsobem z odstupu. Součástí počáteční fáze, tedy videomedailonku se stali manželé Mrozkovi. Jejich příběh je už zveřejněný a vidět ho můžete kdykoliv na YouTube. Jak se vám líbila ta spolupráce? Tak líbila se mi, velmi se mi líbila, tak příjemně lidé se s námi setkali a bylo to dobré, no. Pro nás to byla taková dobrá změna. Tak jako nás to ožilo aj trošku, no. Dobří byli, strašně hodní byli, příjemní, sympatičtí lidi, no. Jaké to je mluvit o svém životě před lidmi, které vlastně neznáte? Mi to nevadí, tak já si myslím, že jsem žila takový jako slušný život a slušně jsme vychovali dcery, protože máme 3 dcery a 9 kluků máme. Jaké to bylo pro vás, když jste se viděli v tom hotovém produktu? Tak zajímavé. No, dobré, do mě dobré. Člověk se málo kdy tak vidí. No a tak... A tak to bylo... To bylo, já jsem myslel, že to bylo taky normální, taky ze života, že jak ta rozkłodała rękami jak vždycky. No ale jo, tak nemám problémy, co si povykłodać. Celé video o seznámení manželů Mrozkových můžete vidět na YouTube pod podtitulem Stará láska nerezaví, kde se budou postupně objevovat i další příběhy nejen bystřických seniorů. Čas určený bystřickému reportu je u konce. Děkujeme, že jste nás sledovali, a opět za týden se na vás budeme těšit s aktualitami z obce. Dávejte na sebe pozor. Na viděnou.